Kapitola 15. Pokrm servírovaný za studena. Pomsta je pokrm, který chutná nejlépe, je podávaný za studena. Přestože o Shakespeareových faktických údajích mám navzdory jejich slovní malebnosti své pochyby, a to od doby, kdy jsme před lety s Holmesem pod dojmem jeho zimní pohádky marně v Čechách hledali moře, v tomhle se nemýlil. Málo co bylo v těchto dnech studenějšího než ostatky profesora Moriartyho na dně řeky Áry pod Reichenbašskými vodopády. Však nám to také jeho dcera dávala velice krutě najevo. Ach, Alice, proč zrovna ty musíš být cerou toho ďábla? Prolétlo mi hlavou na samém pokraji zoufalství. To, že to byl právě on, kdo svou ceru ukryl do kláštera v Anžu, bylo jediným možným řešením rovnice, kterou jsme s Holmesem už několik týdnů řešili. Nové světlo to vrhlo i na motivy Lady Deringfordové, pravým jménem tedy Alice Moriarty. Nejen moc, Nejen peníze, nejen touha po ovládnutí chodu dějin a touha přizpůsobit historické události obrazu svému, ale i touha po pomstě. Po pomstě Holmesovi, který jejího otce zprovodil ze světa a po pomstě světu za to, že nikdy nepochopil a neocenil jeho zločinného génia. Válka, dirigovaná Alicí a jejím nevlastním bratrem z pozadí, Jí mohla přinést vše, po čem Prahla: nastolit světu nový řád, dostat sama sebe na výsluní a splnit otcovi cíle. Jenže v mnohem makabróznějším měřítku, než plánoval zesnulý Moriarty. Ten se spokojil s londýnským podsvětím. Jeho dcera nechtěla nic menšího, než vládnout celičké Evropě. Dalo se pochopit i její tíhnutí k sufražeckému hnutí, ne však její radikálnost a militantnost. Nebyl to klášter, kdo v ní probudil odstup k mužům. Její nenávist si muži vysloužili sami. První vlnu zloby v ní vyvolal John Clay, nekorunovaný král londýnského podsvětí z poloviny osmdesátých let 19. století. My jsme se s ním setkali ještě pod jiným jménem. Vincent Spaulding při vyšetřování případu, jež jsem nazval Spolek ryšavců. Jeptiška popsala Moriartyho z toho roku 1883 jako vystrašeného muže, bojícího se o dceru. Je pro mě těžké představit si tohoto vypočítavého kapitána zločinu v panické hrůze. Poznali jsme jej za zcela jiných okolností. Rodičovská láska byl však cit, který jej zřejmě přemohl. Mohli jsme se jen domnívat, jak a proč události tenkrát proběhly tak, jak proběhly. Moriarty měl již tenkrát ambice uspět na poli zločinu. Podhoubí celého Londýna, ale tehdy ovládal klej. Jejich mocenský boj o nadvládu zřejmě neprobíhal moc čistě a tak se profesor musel zbavit svého jediného citlivého místa, své achilovy paty. Uklidil dceru tam, kde jej John Clay nikdy nemohl najít a potom jej zničil. V roce 1890 ruka královské justice dopadla i na Clayovo rameno. Byla to však už poslední kapka v sérii jeho porážek. Moriarty už byl na vrcholu moci, jeho organizace byla dobře známa i kruhům za oceánem. Alici to však nepomohlo. Ani tehdy se nemohla vrátit do otcovi náruče. Clay sice zmizel, objevil se ale nepřítel ještě mnohem horší. Byl to Holmes, který si vzal za cíl rozprášit profesorovu zločineckou bandu. Dcera by Moriarty mu opět překážela a tak musela dál zůstat mimo, tehdy už u pěstounů Následovali Následovaly náročné měsíce, těžké pro obě strany. A do toho osudného čtvrtého května už se Alice s otcem setkat nestihla. Dva muži ji připravili o otce. Celý svět za to měl pikat. Prvním krokem byla vražda Daringfordových, kteří znali její původ. Pak vzplál klášter a oheň se začal šířit dál, jak nepříčetně choromyslné. A teď stála v komnatě svého útočiště nedaleko skotského města Ánž, kde to započalo, mířila revolverem na hruť mého společníka, který už tohle všechno věděl, a chystala se mu vše splatit kulkou. Já se chvěl ukrytý v almaře. Sledoval to divadlo v výsečí ve dveřích a na hrudi tiskl pouzdro s ukořistěnými dokumenty. Museli být zachráněni stůj co stůj. I Lady Alice si uvědomila, kde se právě s Holmesem nacházejí. Aniž by na něj přestala mířit, obešla ho v bezpečném oblouku a zkontrolovala stůl s dokumenty. Okamžitě poznala, že většina těch důležitých chybí. Kde jsou mé listiny? Zakabonila se. Detektiv neodpověděl a vyzývavě jí hleděl do očí. Alice pro jistotu prohrábla stůl, ale kromě pár nedůležitých dopisů a patentů na něm našla jen mapu Velké Británie. Udělala pár kroků ke dveřím a zavolala na někoho na chodbu. Ptám se po druhé, kam jste je zašantročil, zeptala se poté znovu. Ptejte se, kolikrát chcete, neřeknu nic. <gled> ucedila silácké řeči. Ještě se přesvědčíme, jestli máte tak silnou i vůli. Do pracovny vstoupil vysoký muž. Přes ostré rysy obličeje působil trochu feminním dojmem. Pod úzkými koženými kalhotami a volnou nabíranou košilí se mu však rýsovala široká ramena a mohutné svaly. Musel to být Alicin sluha, jehož stopy jsme našli na trávníku u zahrady Vily. Prohledejte ho, přikázala mu Lady a ukázala hlavní revolveru na detektiva. Muž lehce kývl a splnil úkol. Zručně Holm se prošacoval, ale nic nenašel. Je čistý, oznámil Deringfordové vysokým hlasem, který se vůbec nehodil k jeho mohutné postavě. Došlo mi, že můžeme je pouze po fyziologické stránce. Tak kde jsou ty plány? Vykřikla Lady netrpělivě. Někde tu přece musí být. Myslíte? Opáčil detektiv. Alice zesinala a znejistila. Ne na dlouho. No jistě. Malem bych zapomněla váš věrný nochsled sled a ta Watson. Musí být u něj, uvědomila si. Určitě nebude daleko. Na její pokyn prohledal svalovec místnost, zatímco ona dál netrpělivě držela holm se v šachu. Čím déle hledání trvalo a čím déle byly tajné dokumenty mimo její kontrolu, tím se stávala nervóznější. Bez nich byl její plán odsouzen k neúspěchu. Když sluha došel až k Almaře, směřoval jsem se už se svým odhalením. Nebylo ústupu, i detektivovi schlípla ramena. Instinktivně jsem se namáčkl až do nejzasšího a nejtmavějšího kouta skříně. Zachumlal se do kabátů a nohy strčil do jedněch velkých holinek. Bůh se na mě usmál. Svalovec kabáty jen zběžně prohrábl, přičemž rukou projel pouhý centimetr od mé tváře a minul. Neviděl mne. Usoudil, protože Almara je prázdná a zase ji zavřel. Vrátil jsem se ke své šmírovací škvíře. Alice se kousla do spodní hortu a vrhla na mého společníka nevralý pohled. Doktor se všemi dokumenty už je dávno na cestě, lhal. Již brzy sem dorazí příslušné autority, aby dokonali dílo. Vzdejte se, dokud je čas. Moriartyho dcera si olízla red, na kterém se objevila kapička krve a zakroutila hlavou. Možná, Něco mi na tom však nesedí, řekla potichu. Proč byste tu zůstával vy? Doktor bez vás neudělá ani krok. Protože se detektiv opět uchýlil k mlčení, zůstala bez odpovědi. Dobrá, budeme hrát vaši hru, rozhodla se. Vylijeme, vezmi si koně a prohledej okolí hradu, jestli nenajdeš nějaké stopy. Otočila se na sluhu. Vydej se po nich a až našeho milého doktora dostihneš. Zabího. ho. Bez mých dokumentů se v žádném případě nevracej. A poskěš si. Odpoledne mám schůzku s tím srbem. Budu je potřebovat pro prezentaci. Sluha odkvačil, zatímco já v Almaře propadal lítosti nad tím, jak lehce nade mnou krásná Alice vyřkla ortel smrti. Slíbil jsem si, že dostaneme-li se odtud a ocitnuli se ještě někdy v životě v pokušení, nepodlehnu mu. Stále vám nevěřím, Holmesy. Nenechám se jen tak ošálit, pokračovala. Myslím, že nakonec promluvíte a řeknete mi, kde se doktůrek schovává. Jste bláhově naivní. Uvidíme, pokrčila rameny a ukázala mu zbraní na dveře. Vyšli z pracovny, zmizeli mi z dohledu a já ve skříni osaměl. Nevěda, co dělat. V Almaře jsem byl možná v bezpečí, ale zcela na nic a zbytečný. Mohl bych tu umřít hladem, aniž bych pomohl Holmesovi nebo zachránil královské dokumenty. Opustit skříň zase znamenalo riziko s jistým rozsudkem smrti na konci. Ne, nemohl jsem tu zůstat jen tak stát, musel jsem něco podniknout. Počkal jsem pár minut, dokud jsem si nebyl jist, že Alice s Holmesem jsou mimo doslech a opatrně otevřel. Místnost byla prázdná, dveře na chodbu do kořán. Zkontroloval jsem, zda mám všechny dokumenty u sebe a vydal se za nimi. Hlasy zněly z přízemí. Našlapoval jsem pouze na špičky a bezhlučně jsem se dostal až na schodiště. Spoza jeho kamenného sloupoví jsem viděl do vstupní haly a do části jídelny. Na dlouhý stůl tam servírovala Rupertovi Deringfordovi snídaní žena, se kterou jsme se seznámili v kanceláři Lucio Pasquala, vražetkyně továrníka Minutyho a italského agenta tajné služby Paola. Jakkoliv jsme nebyli v situaci, kdybychom to mohli patřičně ocenit a využít, konečně jsme měli celou tu obskurní rodinku pěkně pohromadě. Lord Rupert už se s detektivem evidentně přivítal políčkem. Holmes seděl po jeho pravici a měl od jeho ruky s velkým prstenem červenou celou stranu tváře. Alice byla usazená z druhé strany a náramně se bavila bratrovou metodou výslechu. Silou však ze Sherlocka Holmesa ještě nikdy nikdo nic nevypáčil. Ani v šedesáti. Kde je doktor Watson? Kde jsou naše papíry? Křičel na umanutého detektiva Deringford jako smyslu zbavený, pod krkem připravený jídelní ubrousek a na spáncích naběhlou žílu, tlustou jako bambus. Dával jsem podle jeho cholerického křiku za pravdu diagnóze, o níž jsme se s Holmesem prve bavili. Bylo na snadě, že opravdu trpí manickou psychózou a jeho rodiče zřejmě udělali dobře, že po něm už žádné další dítě nechtěli. Diskutabilní byl ovšem i výběr jejich schovanky. Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Lordu Rupertovi brzy došla trpělivost, které neměl na rozdávání a poznal, že i když bude mého společníka tlouci sebevíc, nevydoluje z něj ani hlásku. Tak víš co, uděláme to jinak, zafuněl a odhodil u brousek. Míchaná vajíčka musela počkat. Zahrajeme si spolu takovou hru, ty chytráku. Vstal a tam si odkvačil. Detektiv ten okamžik využil k poslednímu pokusu o jakési vyjednávání. Ještě není pozdě, Alice, řekl. Váš otec byl pro mne velkým soupeřem a troufám si říci, že tak i zemřel. Náš souboj byl důstojný a hodný jeho jména. Ušetřete si slova, Holmesy, zasičila. Je mě tím naštvete. Rozpoutáte válku, při níž přijdou o životy miliony lidí. Rozum už dávno nebyl doma ani u jednoho ze sourozenců Deringfordových. Ano, miliony, čím více, tím lépe, zajásala. Protože to budou zase jen životy mužů, kteří padnou. Bez nich bude svět lepší, vládnout budou ženy. Ženy? Myslíte tím sebe, ne? Už si to uvědomili i sufražetky a odvrhli vás. Tyhle slepice to ještě nepochopili, rozhorlila se. Nabídla jsem jim celý svět a moc nad ním jako na podnose a oni se ošklíbali. Jediné, co jsem chtěla, byla jejich tichá podpora, alespoň se oddělilo zrno od plev. Moji věrní, zdravé jádro, které ví, co je nezbytné, zůstalo. Věrní? Myslíte třeba pastora Bárloua? Kde je mu konec? Barlou? Kde pak? Zasmála se svému účelu posloužil a potom hned dosloužil. Teď už se cpe někde jinde. Těžko říct, jestli v nebi Ambrozí nebo v pekle šváby. Věrnými myslím opravdové bojovnice, ne ty ukrákané vrány. Mužatka, z níž jsem od schodiště viděl jen rameno, asi horlivě přikyvovala. Ty vrány, asi mají jiný plán, řekl detektiv. Takový při němž nepoteče krev. Slabošky! Já jsem se stále krčil pod schodištěm a neměl jiný plán, než vběhnout do jídelny, vyvolat paniku a i s Holmesem z baběle prchnout. Nebyl špatný, měl jen jedinou vadu. Procento jeho úspěšnosti se příliš blížilo k nule. Deringford se vrátil do jídelny a v rukou třímal poněkud větší revolver. Jestli pak víš, pane chytrej, co to je, strčil ho detektivovi podnos. nos. Mohu se mýlit, ale předpokládám, že je to zbraň vyrobená podle patentu Vita Minutyho. Pistole se šrapnelovým projektilem, která jej zabila. O, oh, nemýlíte se, příteli, imitoval Rupert posměšně vznešený a vyrovnaný hlas mého přítele, mnohem aristokratičtější než hulvácký hřmot toho šlechtického hromotluka, postrádající jakoukoliv finesu. Jen s malým rozdílem. To, čím tady paní Veronika odkráglovala minuty ho, byl prototyp, ukázal na mužatku. Tenhle brouček z tebe udělá doslova fašírku. Ach tak, jakou hru tedy budeme hrát? To by mě také zajímalo, vmísila se do konverzace Alice. Co to bude, Rupí? Rupí vysypal náboje z bubínku revolveru na stůl a uvnitř nechal jen jediný. Potom bubínek prudce roztočil a počkal, až se zastaví. Naučil mě to jeden kamarád v Moskvě, rozchechtal se. Říká se tomu ruská ruleta. A v čem to spočívá, drahý? Zajímala se Lady. V bubínku zbyl jen jeden náboj. Jenže ani jeden z nás neví, na jaké pozici v komoře je. Výstřel může přijít po prvním zmáčknutí spouště nebo až při posledním, šestém. Budeme se s panem Holmesem střídat ve výstřelech a mířit třeba na spánek. Co říkáš, kamaráde? Rupi, to je příliš nebezpečné. Jak pro koho? Odplivl si lord a přitiskl hlaveň k detektivově hlavě. Začněte, vyzval jej Holmes. S potěšením. Rupert odfrkl, přivřel oči, odjistil pojistku a stiskl spoušť. Kohoutek cvakl na prázdno. Můj přítel přitom zíral před sebe a ani nemrkl. Náš nepřítel se narovnal a našpulil rty. Jeho velký hustý knír se chvěl rozrušením. Můj přítel se na něj drze podíval a zdvihl obočí. Aby nestratil tvář, Deringfordovi nezbylo, než hrát hru, kterou sám vymyslel bez toho, aby domýšlel důsledky. Namířil si na hlavu, zavřel oči a odhodlaně zmáčkl spoušť. I tato komora byla prázdná. Lord, jeho sestra i paní Veronika si hlasitě oddechli. Na řadě byl Holmes. Rupert mu bez rozechvění vrazil hlaveň nad ucho a opět zmáčkl spoušť. Nemohl jsem se na to dívat. Pár vteřin ticha, že by bylo slyšet spadnout špendlík. A pak opět úder na prázdno. Zbývaly maximálně tři pokusy. Mozky obou hráčů byly stále v hlavách. Pravděpodobnost, že další stisk bude smrtící, vzrostla. Holmes musel mít nervy jako provazy. Stále se nehýbal a napětí se zračilo jen na jeho oroseném čele. Za to šlechtic, který byl právě na řadě, se v potu přímo koupal. Ruce se mu třásly a jen neochotně přibližoval revolver ke své hlavě. Rupí, šeptla Lady, myslím, že bys neměl hrát dál. Ale mě ta hra baví, přerušil ji jí jízlivě detektiv. Nepostrádá adrenalin a napětí, je spravedlivá a nedá se při ní švindlovat. Rozhoduje osud a štěstí. Možná měl mlčet. Tak, když tě tak baví, můžeš si dát jedno kolo k dobru, zařval Lord, odtáhl hlaveň od sebe a znovu namířil na detektiva. Uvidíme, jaké máš štěstí. Ale to není spravedlivé, protestoval Holmes. Svět není fér, zastala se bratra Alice. Vystřel, rupí, vystřel! Vystřelil. Smrtící kulka pořád zůstávala v zásobníku. A to v jedné ze dvou zbylých komor. Teď už byl bledý i Holmes. Bál jsem se nejen Deringfordů, ale měl jsem obavy i o Holmesovo srdce ste srab, který nehraje ani podle svých pravidel, plivl Holmes lordovi do obličeje. Rupert stál jako skamenilý a pevně svíral pažbu své zbraně. Neměl na vybranou. Jestli se nechtěl úplně znemožnit, musel podstoupit následující kolo. Kurz jedna ku jedné k němu nebyl moc milosrdný. Zachránila ho jeho nevlastní sestra, která hru razantně zastavila. Dost už s tou hloupostí vytrhla bratrovi zbraň z ruky a odhodila ji na podlahu. Zbraň zarachotila o kamenou podlahu a odlétla ke dveřím do haly. Takhle nikam nedojdeme. Potřebujeme z něj dostat, kam utekl ten starý doktorský noh sled a získat zpět ukradenou dokumentaci. Ne se tady pozabíjet. Starý doktorský Noch let nahoře na schodišti hypnotizoval odhozenou pistoli. Máš pravdu, ulevil si Rupí. Nech všechno pěkně na mě, jako vždycky, pohladila její potváři jako malého nezbedného kluka. Tvoje sestřička to zařídí, ty si zatím odpočiň. Moriartyčna jej ovládala jako loutku. Deringford se zatvářil nejistě, poslušně sklopil hlavu a odšoural se na své místo, kde si začal nervózně okusovat nechty. Takže co teď? Položila si Lady řečnickou otázku. Ukradl jste mi něco, co potřebuji, Holmesy, a krást se nemá, to víte sám nejlíp. Musíme vás klepnout přes prsty. Jak řekla, tak udělala odcupitala mimo můj dohled a když se vrátila, jako mávnutím kouzelného proutku se v jejich buclatých rukou objevilo velké, těžké kladivo. Ne, ne násilí, zvolal Rupert zcela v rozporu s tím, co nám před chvílí předvedl. Jeho mysl se zřejmě kromě jiných problémů potýkala i se schizofrenií. No, tak se chvíli nekoukej, poručila mu Lady Mille a na Holm se vrhla omluvný pohled. Omluvte ho, může za to ta zdegenerovaná modrá krev. Občas neví, co říká. Pak uchopila detektivovu levici, potažmo jeden z jejich prstů a položila ho na desku stolu. Jednou rukou si Holm se přidržela, aby neucukl a druhou svižně máchla kladivem. Ozval se čvachtavý zvuk a vystříkla krev. Můj společník měl rozdrcený prst a proti své vůli zaskučel. Tak co, už se ti rozvázal jazyk? Zaradovala se krásná Alice. Nikdy, zasípal. Nevím, jak jemu, ale mně se dělaly barevné mžitky před očima. Nemohl jsem dovolit, aby jej takto dál mučili. Využil jsem okamžiku, kdy se nad ním Alice skláněla a vybírala si další prst k rozmašírování a vyběhl z úkrytu. Bral jsem schody po dvou a tak rychle, jak mi věk dovolil, jsem běžel pro zbraň. Než si mě všimli, ocitl jsem se mezi dveřmi jídelny a pistoli ukořistil. Namířil jsem před sebe s jistotou někdejšího člena pátého nordumberlandského střeleckého pluku. Jídelna byla menší, než se mi ze stanoviště nad schody zdálo. Tabule stolu byla prostřena k bohaté snídaní. Z konvice s čajem se ještě kouřilo. Na bělostných ubrouscích svítily kapičky krve, které odstříkly od kladiva. Na zdi vysely ozdobné štíty a meče. Za protějším vchodem, kterým se dalo projít do druhé haly, byla vidět otevřená skřínka se zbraněmi. Od tamtu pocházela pistole na rubletu, ale byly tam i další zbraně. Rozpolcený Deringford strnule seděl na své židli. Vraždící sufražetka mu právě nalévala z karafy vodu a na čelo přikládala studený obklad. Všichni strnuli. Alice schybnutá u sedícího detektiva se narovnala a překvapeně zamrkala. Hele, se! zamumlala. Kdo by to do vás řekl, doktore? Odhoďte zbraň, zahřímal jsem na ní, pěkně pomalu a k mým nohám. Nemyslel jsem tím, jen kladivo. Poslušně sáhla do kapsy sukně a vyndala z ní revolver, kterým nahoře zajala detektiva. Odhodila ho pryč, jenže ne podle instrukcí ke mně, ale kam si dozadu, kde zapadl za nábytek a byl mimo dosah nás obou. Holmes, z jehož pohomožděné ruky kapala krev, ke mně malátně obrátil utrápené oči. Musel prožívat velkou bolest, zatím jej však nezlomili. Měl jste utést blázne? Polkl s vyschlým hrdlem. Má pravdu, souhlasila lady. Jestli jste si nevšiml, stojí proti vám i zákony matematiky. Věděl jsem, co tím myslím. Protivníci proti mně stáli tři. Problém dlel v tom, že v pistoli zbyl jen jeden náboj.